Zdravím vás lidičky, tady je opět Duchoš a vítám vás u mého nového videa. V tomto videu se podíváme na svatopluka Olomouckého. Kdo ještě u mě nemá odběr, neváhejte kliknout na tlačítko odběr a popřípadě zvoneček. A nebudem to dále prodlužovat. Přeji příjemný poslech a hezký zážitek z mého videa. Svatopluk se narodil okolo roku 1080 a umírá 21. září roku 1109. Jednalo se o člena rodiny z Přemyslovské dynastie, a to přesně z Olomoucké větve. Nejprve se stal svatopluk olomouckým knížetem a posléze českým knížetem. Olomoucku vládl mezi lety 1095 až do roku 1107. A českým knížetem byl od roku 1107 až do roku 1109. Původ. Svatopluk byl pravděpodobně prvorozeným synem olomouckého údělného knížete Oty Olomouckého a jeho ženy Eufémie Uherské z rodu Arpádovců a tím pádem i otcovým nástupcem. Svatoplukovým dědečkem byl kníže Břetislav I. a jeho strýcem byl král Vratislav II. Jak se stal olomouckým údělním knížetem? Když v roce 1086 nebo 1087 Ota I. Olomoucký zemřel, jeho synové byli příliš mladí na převzetí údělu. Král Vratislav v roce 1090 olomoucký úděl svěřil svému synovi Boleslavovi. Eufémie Uherská se uchýlila k brněnskému údělnímu knížeti, Ottovu bratrovi Konrádovi prvnímu brněnskému. Konrád, který se snad pokusil hájit práva Ottových synů, každopádně získal vládu nad celou Moravou. Vratislav se nakonec při obléhání Brna dostal do svízelné situace a jako svého nástupce uznal Konráda I. brněnského. Někdy v této době Eufémie začala spravovat olomoucké údělní knížectví. Svatoplukovi svému synovi ho předala v roce 1095. Nároky na český knížecí stolec. V roce 1103 se svatopluk účastnil spolu s knížetem Bořivojem II. Tažení na Polsko, kde proti sobě o trůn bojovali Boleslav III., Křivoústý a Zbyhněv. Bořivoj získal 1000 hřiven od Křivoustého, aby nepodnikal další útoky. O tuto sumu se ale kníže s bratrancem svatoplukem nerozdělil, kvůli čemuž svatopluk ostře vystupoval proti Bořivojovi II. O dva roky později v roce 1105 uskutečnil po dohodě s Polskem a Uherskem vojenskou výpravu do Čech, která měla odstranit Bořivoje II. A umožnit svatoplukovi stát se českým knížetem. Nepodařilo se mu ale proniknout do Prahy a v roce 1107 poslal k nyní už nedůvěřivému Bořivojovi II. Svého vyslance, který tvrdil, že přeběhl od svatopluka na stranu Bořivoje. Pomluvil u knížete jeho přední rádce a spojence, že se prý sami spolčují se svatoplukem. Bořivoj rázem ztratil oporu své moci a byl nucen uprchnout do říše. Svatopluk se díky této lsti stal českým knížetem. Českým knížetem. Brzy na to byl svatopluk zajat králem svaté říše římské, Jindřichem V. Jindřich svatopluka propustil až za slib obrovského výkupného, které si svatopluk obstaral mimo jiné i vyrábováním četných českých kostelů a klášterů. S Jindřichem V. se ale posléze usmířil a podnikl s ním tažení do Uherska. Morava byla mezi tím přepadena polskými jednotkami a svatopluk byl nucen se z Uher navrátit a nepřítele zahnat zpět. Krátce potom vpadly na Moravu i uherské jednotky. Kníže jim vytáhl vstříc, ale v noci si o větévku stromu vypíchl oko. Rozhodl se také vyřešit delší dobu trvající mocenskou rivalitu mezi Přemyslovci a Vršovci. V roce 1108 nechal Vršovce i s jejich příbuznými povraždit a zmocnil se jejich držav. Posledním svatoplukovým krokem bylo odvetné tažení do Polska roku 1109, opět spolu s Jindřichem V.
ale na cestě byl přepaden neznámým jezdcem a byl probodnut kopím. Vrah byl nejspíše mstitel vršovců, jeden z těch, kteří vyvraždění přežili. Ostatky knížete byly pravděpodobně pohřbeny v Kladrubském klášteře. Rodina. Svatopluk měl syna Václava, Jindřicha Olomouckého, který se narodil kolem roku 1107 a umírá 1. března roku 1130. Stal se knížetem Olomouckého údělního knížectví, a to v letech 1126 až 1130. Olomouckým údělním knížetem se Václav stal po smrti svého strýce Otty II. Černého, po bitvě u Chlumce. Co se ale týče Václavova života, prameny jsou dost tenké. Když po 4 letech vlády na Olomoucku v roce 1130 Václav umírá, území tím pádem získává kníže Sobislav I. V roce 1130, tedy kníže, držel nejenom Čechy, ale také Znojemsko, Brněnsko a Olomoucko. A to je pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, koment, sdílněte to mezi své přátelé a uslyšíme se u dalšího videa. Zatím naslyšenou.